Jen jedenkrát v roce je sváteční čas, kdy spěcháme domů a tišíme hlas, kdy přejeme všem jiným to nejhezčí. Řečky červé, uvodně na tvoje pošlení, hodina! Mali byste se? Já jsem se taky nebyl, abych vám pravdu řekl. No, takže ty dva čertí, ty prostě, ty dneska nepřijdou, ale přijde s nima malý čert. David, ty se nesmí, on zase takhle není. No, a ta družina, já myslím, už se blíží pomalu do Třebětic. Takže pozdravuj dál, už mě dodívá na dveře. Tak děti, máme tady tu družinu naši letošní. Proti loňsku nám chybí dva čertici. Říkám, ty jsou na to plně odstěhovaný. No a máme tady jednu malou novou čertici. Lucifera, pomocníka. Je tam, sedí tam určitě, ale to guláš někde. A kdo byl nejhodnější, si myslíte, zhodněte ruku? Mikuláš. Mimo tady toho čerta. Nikdo nebyl, takže zase můžu vody. Zase můžou odejít, nikdo nebyl hodný, všichni zlobili. Tak to dáme nějak podle seznámku, kdo by si mohl přijít pro dáveček. Je tady Kristýnka Bastová. Tak, Kristýnko. Řekneš Mikulášovi nějakou básničku? Tak jo. Andělci, podej mikrofon Kristýnce. Máme. Máme ho tam, máme ho tam.
Šerdy Gošer. Tak Kristýno, co nám řekneš pěknýho? Ten náš starý Mikuláš pořád nosí stejný pláž, jen vousy má trochu jiné. Dříve šedé, teď už bílé, a ti jeho andílci jsou už pěkně velicí, jen čerti, ty jsou pořád stejně. Stejný, těžko svoji, i my změní. Stavle s pytlem na zlé děti, se řetězem zachodí, klidně k ním díkou se plíš, jestli se jde. Já z nich nemám vůbec strach, nebudu se schovávat, protože jsem hodná byla, ani trochu nezlobila. Výborně, výborně, to chcelo změnu. Byl moc pěkný před dnes. Vždycky ještě bych chtěl vám říct, že soutěžíme o nejlepší přednes, nejlepší básničku, písničku, prostě snažte se, budete odměněni, jo? Takže Kristýna tam byla moc pěkný, zaslouží si určitě odměnu. No a další by mohl přijít Štěpán Paslů. Štěpán Popal, když jste žadněná. Pěkně se postav čelem dětskám a řekni nám něco. Čertitu, vrtitu, šaptou neses vytitu, je to myš černá myš, snad se hochu nebojíš. Čertitu, vrtitu, to tě te mě blíž. Dobře, pohles. Tak by za Mikulášem, jestli tam něco má pro tebe. No vidíš. A co brácha, je tady brácha? Šimonek? Ne, ještě ne. Šimonek tu není, on přijde. Ještě spí. Spírka, no. Tak kdo to veme, nebo až potom? Veme mu to někdo brácho, vemeš mu to? Nevemeš, ty nemáš naučenou druhou básničku, že ne? Pojď, ještě jednu básničku řekneš, vemeš mu to brákovi. Mamka! Mamka, no jo, to nevím, jestli tě to dostala, to jako, to zlobí asi. Mamka to dostala! Tak běž s mamkou, pojď s mamkou. Tak mu to pošleme. Počertovi. Pošlem to Počertovi. Šimonovi. On mu tam cestou hodí. Čerte, odnes mu to. On si tady zahrabuje ty dárky, balíčky pod to. Podívej se tam, jestli ti tam nedal hůř cestou. On je barva. Další na řadě je Matouš Paslů. Matoušku, s mamkou. Tak, mamka musí jít s Matoušem. Nemusím jít říkat, doufám. To musíš! Básnička bude? Písnička. Takže básničku neumíme žádnou, do příště naučit. Mamka se nepřipravila. Filip Nehyba je tady? No to je tenhle ten. To je ten vůdce, prosím. Takže co nám řekne Filip? Čerte, čerte, čertisko, má špinavé vůsisko. Dlouhý ocas, černé dlouho. A pořitko místo nohy. To byla druhá slova, nebo třetí? První. Tak dobrý. Takže Filip tu byl, Beďa, tu malý Bedík Nehybu. Bedík Nehyba, a už jde. Ten nám teď něco pěkného poví určitě. Plno ledu všude bylo, navíc všude
Danielo. Pro kluci koulopačku neviděli na kloužačku. To vám běda lidi mele, čau ti špatný na anděla. Mikuláš je na vdavském podměňová pohláska. Tak je to má vypadat, že takhle se soutěží. To je přednes. To je vidět přednes. Tak, Mírček nehnu. Míra už jde, Míra. Pojď tady za náma, pojď tady se postav. A řekni nám něco. Peťo, pojď. Čertu se neboj, neboj se jich. Pojď ještě, pojď za náma tady. Pojď dalej. A řekni nám básničku. Mikuláška, ty máš Mikuláška šurty. Nemo, dalej, nenasi, byli oba smutí. No, stará. To byl co dnes. Tak děcka, laťka je vysoko nasazená, jo? Vidíte, jak to má vypadat? Lukáš, ty skal. Lucko. Lukášku, tak nám zaspívej. Básničku řekni. No vidíš, za ten balíček to stojí, ne? A je mnoho zůstane Lucinka. No, Lucinka se jí skalová, segra. Přesnáme se tunelem, se nám ukrát růzky. Vyčetí skůrna melem a ztrátíme mu růzky. Přesnáme se komínem, pro zapatry vstekle, tomu rádi prominem, ti vsteklí ať vstekle. Výborně. A se vůbec nebolí, to je holka. Tak, David Kalber. David Kalber, hlásím se zde. A Čertí, Čertí, kde máte ten pytel? Tak Davidku, hned, pojď nám říct nějakou vlastníčku, všichni říkají. Pojď nám říct nějakou. Pojď, Čertí ti pomůžou. Co s tím bude dělat s tím vrčkem? Davide, pojď si pro něj, honem. Řekni něco, já ti budu napovídat. Pojď. Nebo bude mamka s tebou? Yeah.
Tak zapytasz na koniec, Tyna. Zapytasz na koniec. Kaťa Michnová, je tady? Katko, tak? Kuláč přišel čertem na koláč, Mikuláč přenesl nám zimní čas. Výborný, jaký to je ten druhý? Další, raději chytrý konec? Tak teď zase dáme přednost holce, Elena Plachá, je tu? Elenka? Není, zatím ne, takže ji přeskočíme. Páťa tu asi také není, zatím ne. Simonka přiletá. Simonko na plac. Neboj se, neboj. Dívej, čerky na tebe ani nejdou, tak jsi hodná. Bude balíček za básničku, jo? Spolu s matkou, řekneme básničku, jdeme malou. Thank you.
mamky se drží pěkně. Tak prosím, vy, tak to slyšíme. Tak za Aničku kdo řekne? Pavlík nebo mamka? Ještě jedno. Pavlíku ještě jednu krátkou teda. Další zakrán se tu byl. No, další na řadě Barborka Letechová. Činko, pozor, Letech, co tady chodí, jo? Jedna stranu. To bude přednes. Zima tu je, sníže koletuje, padá sníh, pojedeme na saník. Adelka Publická. Adelka Publická je tady, jo, je tady. Čerce dík na ulici. Máry čapuje, Čenka chytil za čepici, Čenda bručí hubu. Výborně. Tak, Pavel Chvátal, střílený to zák. Starší, jo? Jo, mladší. Starší, jak potom? Trošku na hlas, Pavlíku. Čerti spadli na anděla, máme ti, to vám vydali kmera. Čerti spadli na anděla, my pláši na vdavkem, změňovali to hlasku. Dobrý to bylo, a teď mu to předvede Marketka Kvapelová. Jak mají bylo přednes? Červené zlo. Mikrofon. Tak. Jdí kolem Mikuláš, Mikuláš ten kolem chodí, na lidi má metr dvojí. Musíš být je hodná, hodně, aby bylo dárku hojně. Jinak Peter otevře se čert, už si tě v peklo nesla. To bylo perfektní, to bylo nádherný. Tak co už přišel ten David? Davide, pojď nám říct nějakou vlastničku. Už je tady, no vidíš. Mikuláš. Nemohu. Ne, ty mohu, to byl Mikuláš. Mikuláš, kde jste vzal, ty jste vzal, Mikuláš od okny stál. V ruce velkou berličku, na hlavě má čepičku, s bílý vousu teplý šál, takhle děti vypadá. No vidíš, no bravo. Tady ho máš, dojde. Tady ho máš, dojde. Davide, tady ho máš u stolku. Tak. Honzi Kváda, přijde mezi nás. Ticho, ať slyšíme všichni. Ježíšičku, běž, přines mi tu věc. Běž jeho v těžká, táto, na nohou má blato.
Dobře. Další, Tomáš Chvátal. Do mikrofonu, jo, pěkně se potřebujeme. Čelbečelbičku, neubližuj jablíčku. Jablíčko by plakalo, ze stromu by padalo. Výborně. Tak, vaši pastel. A soupí. Černá máre, skoč do jámy, kdo tam je, čem tam je, co tam dělá, vaří kaši, čím jí mastí, kolomastí, čím jí lopatou, má vlaje cihní patou. Pěkný to bylo. Ivetka Lahodná. Ivetko, neboj se, já budu dojít mikrofon. Dobré děti, to tam letí. Dívám, že to lásky, to je vlasy. A dělím, že je to asi. Na hlavě má hvězdičku, díky. A přilézl k nám a dělíček sám. Tak, Šarlotka Lahodná další na řadě. Tak ještě zase kdo, ještě zase kdo. Ivetko, ještě nám řekne zase kdo je tu básničku. Tam sněh má sněhu lásku a půl noci na pořadku. Zajemní se za srdku, tancovali zklady. To se potlesk, pěkný. Jedná si štěstí, nejdeme si do balíčka odejde. Další, Danina Hryčí. Tak pojď to za náma, víš. Mikuláš, tak ti má kulačka v hlavně, co dělali, nenašli, byli opasní. A co brácha, řekni nám na telefon, papa sáme. Ještě za bráchu. 1, 2, 3, 4, 5, co v to čerte, to vně, brambory, to musí od nás to nechce, nejmaď já si zůstane zeptám. Tak chcete se vám dělat. Další, Lilian Kajanská. Tak holky, pojďte. Vlastně hodně se vám dala se s básničkou. Ticho, jak slyšíme malou. Mikuláš.
dobrý. Celý děda. Taky jim to tak nežíš. Tak Tomáši, pojď. Tak tady. Tak tady bude říkat. Potichu, potichu, slyšíme. Zapnutí asi nahoru, nahoru. Tak ještě jedna. Tiše. To bylo všechno? No pěkný, tak se potes. To jste se dlouho učili, ne? Lucinka Marnová přijde za náma. Tak Lucka, se hodnou. Takže by jsme to měli mít rozdaný, akorát teda ty plachové nepřišly ještě? Jsou tady? Jsou tu plachové? Takže plachové, přijďte za náma. Alenka, Plachá. Pájte plaky, je tady? Jo, je, ale to mám udala, chce to jít. Kde pájte? A tak ten se bojí. Aha. No, tak já čudu vás ještě udělám, že tam. No? Jedna. No a nakonec jsme si nechali zlatý hřeb odpoledne jako nejlepší přednášečku Simonku. Sabinku teda čekou, ano, Sabinku, pardon. Sabinku, budu dál. Mikuláši, neber sebou čerstvé
nám něco nadělí. Čerty nosí pytel metly. Myslíš si, že se ho leknu? Dělá na mě bu, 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 já se ho bát nebudu. Takže, balíčky už je rozdaný. Teď dneska, teď jsme se udělali takový společný foto s čertem, čertama s Mikulášem, s Tadělama. Takže se přesuneme tady takhle někde dopředu. Jo, už vás požádám, všechny děcka. Jestli se sem vyjdem, tak se nějak tak postavíte, aby jsme tu fotku, abyste se nám vyšel. Budeme se loučit s ním, zase tam se snad setkáme. Takže děkujeme moc, Mikuláši, Anděle, družino, že jste za náma leto zase zavítali a budeme se těšit za rok opět na shledanou. Tady čtvrté místo, tady je taková pozornost, Mikuláš tady nechal. Třetí místo, Karolínka Krejčí. Tak, gratuluju, Karolínko. Druhý místo, Pavlík Chalupa. Pavlíku, pojď, jestli vás bude vám věřit. Pane, nebojte to s ním. No, absolutně. A na prvním místě se umístí Petit Kneba.
tyhle unikaly. Takže teďko dětka bychom si zahrali nějakou hru. Nebojte se, všichni něco vyhrajou, všichni, nikdo nevěří na stázku. Odpoledne nekončíme. Kdo chce soutěžit a chvíli hrnou? Oh,
Holky vedou. Thank you.
Segra bude napovídat, bude zpívat druhý hlas. První bude zpívat ty. První hlas, jo? Je sváteční čas, kdy spěchá.